Čau lidi, tady Porty, já vítám u dalšího rád, tentokrát je to další díl z naší oblíbené série Annihilation a je tady se mnou Ixajr. Konečně tam tu s tím. Dobrý den. Ano, konečně je to Annihilation s Xirem, je to poprvé, co točím Xirem. Je to poprvé, co točím Annihilation s Xirem, takhle. Ne Xire s Annihilationem, ale... kamera, když má Xira. A točíme to už po druhý, protože jsme to točili poprvé a stalo to za úplný prd, jsme se rozhodli to natočit znova. Přesně tak. Tu jednu hodinu natáčení jsme úplně dali za hlavu, nebo prostě jsme to nepoužili, protože to bylo nepoužitelné prostě. Mě to prostě vypadlo natáčení, do toho mám volali 5krát, takže to se nedalo použít. Ano, bylo to prostě strašně debilní, ale teď už to bude dobrý. A pokud u tohoto videa bude 300 lajků, natočím další díl, budu to dělat takhle, že na lajky, protože tato série je hodně známá. Hodně známá. Nejoblíbenější série je tohleto. Populární série, ano přesně, ne? Jak to řekl Xire, a hlavně zabere to strašně moc času, takže 300 lajků si myslím, nevím, jak to uděláme rychle, ale prostě 300 lajků to zabere prostě nějaký čas, než se to tam všechno nazbírá a vlastně jakoby aspoň to nebudu muset točit furt za sebou, protože já to chci prostě točit, pokud bude tolik lajků, natočím další díl, protože vím, že vás to baví a čím víc lajků, tím větší nálad do natáčení, takhle vám to řeknu. Mě stačí 20 lajků. Mě vůbec o odběry nejde, mě jde o lajky, protože lajky jsou vlastně jakoby, ani o zhlídnutí mi nejde, protože zhlídnout to může každý debil, že jo. Ale vlastně jakoby lajkne ten, komu se to líbilo. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. No. Pokud se vám bude líbit, teprve to video začalo, hele, už tady mluvím o lajcích, to není moc... Ano, přestaň. To je zlá prezentace. Ano, zlá prezentácia. Protože to Daveové videa mi tu píše a nemá nič od mě, chce Kriste, pane. Ignorovat. Zabil u Nexusu. Ježiš, fakt nehovor. Nevšiml jsem si. Co si nevšiml? Takže máte byl při Nexuse, fakt, nevšiml jsem si. Tak a já jdu vykopat nějaký ion. Běž nakopat uhlí, kámo. Už mám nakopaný teta. Koal. Koalu. Co koalu? Mám nakopanou koalu. Ty máš koalu? Jasně, vyzbe mi to káble. Koala. Koala je malý medvěd, viď? Takový. Ano. Jaj, to jsem já. Taky troška redým ňufáko. Já jsem taky malý medvídek. To ti nevím povedať. No, čo robím? PewDiePie je fake, ne, je pravej. Ne. A hraju to zase na Gameslandu, je to mapa, která se jmenuje Wild Mine, je to nová mapa, co je na Gameslandu. A chci vám říct, že já nejsem majitelem serveru. Takhle vám to řeknu, měl to být CV server a takhle vám to řeknu. Jméno jsem vymyslel já, Gamesland, takže vlastně jakoby... na jméno mám svůj copyright, to se nechám patentovat. Jistě, paní. To se nechám klidně patentovat. A vlastně jakoby, nejsem tady majitelem, protože jsem tady dělal úplný hovno, je to z toho důvodu, že vlastně jsem chtěl z toho mít civil server a ne Annihilation. A vlastně jakoby ten bohy z toho udělal Annihilation server, protože to měl být jenom civil server, ale on se přidal další minihru a pak všichni hráli jenom jednu minihru, to se nikdo nehrál, tak z toho udělal jenom Annihilation server. Takhle vám to asi nějak povědět. Ale já si myslím, že to udělali dobře, protože to se jako nalákalo to víc lidí a je to lepší než gamerový server mi to přijde, i ty mapy mi přijdou lepší než na gamerovém serveru a na gamerovém serveru jsou stahované ty mapy. Oje. Nevím, jestli tam jsou, možná tam jsou nějaký postavený, ale vím, že tam jsou hlavně stahovaný. Stahovaný z pornostránok. Stahovaný z pornostránok, ano přesně tak. A točí to i Xire. Naozaj? Oh, Xire je teplý. Ne. Ano. Len je zohriatý, ani musí. Kdyby si nebyl teplej, tak ani nežiješ. Vykopej si 30 ironů aspoň, ne, 32, aby vám to vystačilo nějak přesně. Děkujem. Uhlí máš? Ne. Tak já jdem nakopat. Všechno jsem zožral. 15 uhlí jdu vzít. Já mám 8. Dej si Snickers. Já mám 8. Dej si Snickers. A tady na té aréně furt prší, nevím. Jestli to jako... No, prostě na té aréně furt prší, je to tady nastavené. Doufám, že si tu teplý, tak to tu prší stále. A hrajeme na aréně 2. Doporučuji vám ne... Bože, jak jsem mohl chtít od hlavy, když jsem šel okolo něj. Cože? Ah, fuck. Co? Jsem prešel okolo hlavy, tak jsem se chytil od něj, to nedává smysl. No to jde. A to ale zkoušet, já to ukazovat nebudu. To si děláš prdel. Já jdu ven. Ven jedu. Mám to plné zube. Tak on třeba na jednu sekundu chytnul ten blok, co byl vedle a to tě spálilo možná, je to možný. Oh, shit. Je to černá magie a byli to cigáni. Icho, než tu magii ukradnu aj. Ježišmane, já to si zabil. Než ukradl tu magii. Není to prach. Ahoj Daveovi videa, zdravím tě, ten jsem vám chtěl taky natáčet teďkon, to je takový můj kamarád. Akorát já Annihilation chci točit jenom ve dvou. Kamarád, akorát. Tak. Sežral mi fotoaparát. Fotoaparát? What the fuck? Tak počkaj, porťák, tak vypekám. Štrůdle. Já taky vypekám štrůdle, teda si jdem udělat mečík. A já. První, jsem první. Ne, já jsem první, první koment. 9. 9 koment. 9 korun. Československých. No už sami vykutajte. Vykutajte. Železa jedný. Já zdravím tě, Minecrafter 100. Ne, Minecrafter 1509, já tě zdravím. Minecrafter. Já budu takhle, když tak ve videu vás pokud to přečtu, tak vás budu zdravit takhle ve videích, protože já nechci ho odepisat, takže si musíte počkat až na video. Ano, takže MacDriver, dobrý den. MacDrive? Já bych si dal jedno, já bych si dal jednoho číze. Krištofe, když já nespím, nikdo nebude spát. Porty, jdeš foto. Ježišmarja, já bych se rád věnoval fanoušku, ale ne ve videích, protože to pak jenom ty videa prostě strašně zabírá často odepisování a tohle to všechno. Rychle. A teďkon mám takovou věc, úplně superovou. Teďkon, na monitoru to nevidíte, prostě v popise videa, nebo já napíšu já to napíšu jako komentář. Jako komentář můžete vlastně, jako je to i v popise videa prostě. Komentář nebo v popise videa vlastně jako vy máte můj, jakoby že... info prostě, kam vy můžete poslat nějaký váš balíček a pokud mi těch balíčků přijde aspoň 5, tak to natočím. Vím, je to hodně, nebo dopisů, nemusí to být balíček, můžete napsat jenom dopis. Protože já chci prostě, aby jsem od těch fanoušků měl třeba nějaký obrázek, nemusíte posílat balíček, kdy budete mít nějaký chlast a tohleto, to po vás nechci. To si myslím, že je takový, že... Je, to vás chcem já, takže mi posíláte flašky. Rumem. Prostě můžete poslat nějaký balík, ale jako nemusíte fakt posílat balík. Bohatě největší radost bych chtěl, kdybyste mi poslali nějaký obrázek, který byste vy nakreslili, nějaký mě třeba z Annihilation, jak ničíme Nexus s Ixajrem nebo s Vendalem. A mě například můžete poslat například obrázek. Porty jde mi plus 2 styky, počkej, já mu jenom dám styky. To ještě nějakou palinku pošlite kludně. Ježiši, hajzl! Fuj. Co zase? Někdo mě tady zabíjel. Ježišmarja, ne, to ryži už zase. Jsi zase spálil. Já se na to vyzeru. Ty jsi umřel? Já jsem se spálil zase. A kde máš věci? Já jsem debil, já se vykecávám, potom mě dám pozor, potom spadím do lávy a... Jak jsem říkal, já v popise videa máte vlastně jakoby informace. Kaj můžete poslat nějaký... Už prostě balík nebo něco, dopis, nějakou fotku nebo obrázek. Už to někdo zobral, už to je jedno. A pokud mi prostě přijde dost, nebo pokud mi přijde něco jakože obsahově dobrýho, nebo dobrýho prostě, pokud mi něco přijde, tak to natočím, to vám slibuju. Že porno časopisy a tak podobně. Udělám z toho v úvozovkách jako i random vlog, nebo spíš nějaký speciální vlog, ale nechci dělat série s dárečkama. Pokud mi bude něco takového, pokud mi fakt budete posílat toho hodně, tak něco takového udělám jako. Ale neslibuju to. Ježiši, zase ten samej mě furt zabíjí! Ježiši, to je takovej! Zabij ho! Moje věci mám zpátky. Já jsem zelený, já jsem zabudol. A mluvám se, že jsem řval do toho mikrofonu. Podle mě zabíjí jenom, protože to jsem já. Jak se jmenuješ? A to je porťák, já ho dostanem. Edwin. Ne, to není Edwin. Jo, je to Edwin. Ne. Tak já mu s ním hlavu teda. Jo, je to Edwin. Tak já mu s ním hlavu hovorím. Zdravím Edwina, nejsem na tebe naštvaný, ale... Nemáš ti dílko? Drž hubu, Dave! Nemáme nic na rozdávání. Rozdávání... Sežer si melóny, ty. Ukáž melon. Radšej ne. A prečo? Nebo nemám žádné melony, asi ne. Ale máš. Jsem ani ženská a nevážím ani 50 000 kilogramů, tak nemůžem mať melony. Hele, ty jsi tak tlustej, že když jsi nepřišel přes televizi, tak jsem přišel od celou sérii seriálu. Jež zase tady ten samej, ne, není, to je nějaký jiný, ale počkej, já ho nemůžu zabít. A zabili ho, nice. On chatuje určitě, chatuje. Je to slab vůbec. Počkej, já čekám toho žlutýho, že přijde teďkon. Začal sekat nějako. Jak jako sekat? Potom se rybo. Nechápem. Ty máš přece dokonalý počítač, to by to nemůžu podezřivo sekat. Porty, nemáš zač, zachránil jsem ti věci. A dokonale ho daleko domů ver. Ježíš Kristě, zasadí. Hoďte do ryti. Zavadzí ti. No. Medvídek oficiál, to je nějaký youtuber, já jsem ale porty s tvrdým i hele. Jině vajcema. Já nebudu odepisovat prostě, já si myslím, že to je strašně, no není to zbytečný pro fanoušky, ale ve videu je to taky strašně nahodno. Jak jsou železo portiak? Kolik? Shit, koliko trvá na vestu? Sakra, teď jsem přišel lidi, já ti to nemůžu hodit. Mám 5, hele. Tak to mi bude stačit asi. Sem mi to hoďory. Na, tu máš. Papej. A už to byl zelený. Vzal ti to? Ano, vzal mi to. Ty vole, to si dělá prdel. Šulín tam vyskočil, škoda, že ho nemůžeme jako odrazit do lávy. Bože můj, bože můj, bože můj. Teď ty lidi fakt nesnáším, ježi, pokud se toto video... Anakonda.cz je hovado zlodějské. Kdo? Anakonda.cz mi to zobral. Určitě to byl on, nebyl to tady ten ultimate krtek? Já nevím, oni jsou varezáci všetci, šulídi. To je jedno, prostě někdo z vás to vzal, jste zlí. Ne, to bylo podle mě Anakonda. Šulín jeden. Bože, proč už nic nemám v té furnejce, já to sebral, nebo co? Nevím, oni to počorovali určitě nějako. Mám jenom jeden iron, stačí ti to? Ne, mám 4. No, tady máš 1. Ty špiny... Ježiši, vem to! Ještě někdo ukradne, dal jsi to. Je to iba 5 mám, co si nerobím ani čapicu, ne. Bože. Kristopane. Si... Tak já jdu kopat, co mi dostává. Ne, já jdu kopat, ty dělej něco jiného, ty dělej něco, já jdu kopat, protože já to natáčím, no vlastně počkej, ty to taky natáčíš. Jo. Musí to být prostě akční. Proč akční, jdeme kopat dřevo. No. Dibi sound. Nepáčí se mi tvůj tón. Ty svině jedna. Jsem Darth Vader. Jsem Darth Vader z planety Vulkán. Pokud víte, v jakém filmu byla tady ta hráška, jsem Darth Vader z planety Vulkán. Ne. Dopředu říkám, že to nebylo ve Star Warsu, nebo aspoň myslím, že to nebylo ve Star Warsu. Ne, já umírám, pomoc. Však se jasně, že to nebylo v Star Warsu, to bylo ne, shit, ne, hodím se berou věci, ne, prosím, ne, moje věci, neberte to. Počkej. Máš jsi tady, já jsem začal boušel, abych jsem to sebral. Vrátit! Máš je všechny? Ty mám již toho, hnedka to zobrali ty špiny. Kdo píše porty here? What the fuck? Homo baby, what the fuck? Kdo píše porty here? Luze naučí se. Počkej, možná tenhle ten mi dal věci, asi mi vrátí, tak ti moc děkuju Monty. Monty, díky moc! Montgomery Burns. Ve videu ti strašně moc děkuji, že jsi mě aspoň zachránil něco. Díky. Smokal hoty. Ježiši Kriste. Díky moc, jsem mu napsal. Seru na všetko. Ty vole, ten Dave mi dal věci. Koliko potřebujeme na uhly? Ty vole. Ale bože můj, na uhly, čo potřebujeme na display. Ale takhle mi ty věci nedělejte. To bylo díky. Daveovi, já tady Montymu děkuju, jste fakt pravý fanoušci, je to na vás vidět, jako že mi ty věci dáváte. Ale ne, já si vemu jenom helmu a tady to ti vrátím. Očidný! Kristě, pane, jsem takový hlamák. Znova jsem do toho skoro skočil. Jinak jako, keď mi někdo bude písat do chatu, já nebudem na to reagovat, tak se ani uražajte. Albo nebuď nahněvaný, prostě já... Tak já se trochu těm fanouškům z začátku videa budu věnovat Zoa, OK. Chtěl sledovat naraz všetko hru a i... Ne ten Zoa, rychle Zoa. Ne, bacha. Ne. Zasadě, čo je zasa? Modročko. Modročko. Že si myslel, že když jsem přijde sám, tak jich tu... Ne ten Zoa, chce tu fotku nebo nechce? Jo, počkej, tady nechci fotku. Jsem myslel, že když sem přijde, se natrpím mezi dalších hůl, tak ho nikdo nezabije. Porty má obranu, seamate. Ježiš, šmejd. Ty jsi símen. Morské muž. Prosím, na chestplate. Ježišmarja, Kristě, to vyšlo. Parada. Jo. Jsem hotov. Mám 5 levelů, to s ní vyčantujem ani kačicu gumovou. Pane bože. Už to máme problém. Já se taky vyfotím. Nice, tak mám to vyfocený. To jsem mě počul. Dík, dobře. Tak, já jsem strašně rád, když jim fanouškům prostě vyhovím, ale někdy to fakt nejde. Bane of Arthropods. Cože? Bane of Arthropods. Nevím, ale myslím si, že to je absolutně zbytečný. Odručko! Ten sem furt chodí tady ten! Zapte toho šulína! Ne! Někde jak jsou. Podle mě má ten mindhacker takový, že mu to strašně rychle kope. Ne, tak nemá to, nebudu ho obvinovat, nemá to. Já ho budem obvinovat, čeho chcem. Například, že je to buzerant. Nenadávej mu, prosím tě, což se na toto video kouká, monster, omlouvám se ti za Ixajra, bože můj. Já omlouvám se za Ixajra, je to protihráč, to prostě k tomu patří. Bože můj, Ixajra. Tu cápe porytí mečom, čemu máme tak ty moji fanoušci se nebudou mít rádi. Ale budou mě mít rádi. To kopej za mě, nebo to je pro mě? Jo, tak díky. By tady někdo vykopal blok toho kamene místo mě, aby jsem ho nemusel kopat. No co, mě to pomohlo? Aspoň mi to ušetřilo čas. Chceš železo, portiak? Já bych železo. Tak tady máš. Kde? Ne, protože někdo ti to zobere ještě. Chce mi to hoď. Já už jít za sebou, co tě božu. Jo, neberou mi to. Díky, že jste mi tady vzali. Už to zjedou. Sorry, porty, stálnul jsem ti to. Stýlnul? Ukradl jsem ti to. Nevadí. Nevadí, to bude dobrý. To bude dobrý. Ježmarja. OK. Tady Nexus je v hryci. On mi dává kámen, to je dobrý, hele, nemusíš mi dát shooter. Já mu napsal díky a vrátím mu ho stejně. Nemusíš mi dát shooter. Já jsem si přišel, ježiš, já jsem vám spadl do hlavy. Já jsem si přišel hrát s kamením. Jsem si přišel hrát dlouho spadl do hlavy. Fell from high, please. Klusáši, když já vám budem nadávat, tak to neberte tak strašně osobně. Jste prostě protihráči. Ano, Xire bude nadávat proti hráčům, ale trochu slušně, třeba mu řekni ty hajzel a neříkej mu ty pičo kunda, já zabiju tě, já jsem nikdy smrti. V životě vulgarní v videu nebol. Ano, jednou hej. Nebol. Rubáči, sakra, jsi to nějak úplně laglo teďko, no dobrý. Jsem nikdy vulgarní v videu nebol, to mi můžu moje fanušikové dosvědčit. Zase, sakra, teď mám nějaký lagy. Buzerante, to ještě meč nadávka jako hajzel. Teď jsem to trochu střelil, protože si mi to nějak divně lagovalo, nevím co s tím bylo, bylo to takový divný, ale nevadí, už to zase jede. Tak. Pojď, jak možná natáčet pornou Full HD, se mu to rozběhlo. No fuj. Já už nevím, že bych jsem od radosti robil. Jedině, že bych jsem si ojen šantoval. Já myslel oholil. Přestaň! Ohol si mečík. Ne. Ohol si šavly. Ohol si nohe. Je. Tata člověk nevíš. Já on je šantovaný, já jsem taký debil. Děsně ti smrďají nohy. Ježiši Kriste. Proč tady ten baton? Já to asi rychle jdu XPčka, nie? To je za to, že kopeš. No však je, že kopala, mám 10 level, protože jsem si minul všetkých 5. Odez mám 10. Šire, to mi dá jeden level skoro za vykopání. Hele, já už jsem ve videu říkal, že jo, že za 300 lajků bude další díl. Jo. Ano, já to úplně zapomněl. A u mě za 20. Ano, Xire to taky točí. Ano, já mám nový kanál na Minecraft, tak na tom moc vysoké požadavky mať nemůžeme. Ano, v popise videa máte odkaz oho. A také porněčko tam bude časom přidané. To je zhrkecá. A pokud ano, doufám, že bude se mnou a ne s Vendalim, protože s Vendalim plánu na můj kanál. S Vendalim je s tebou bude. Taká trojka. Švédská trojka. Já si myslím, že nejlepší trojka jsem já, Vendali a Xire, pokud si myslíte, co je nejlepší trojka. Jako myslím trojka, jako trojka, ne jako trojka, jako píchy, ale trojka jako trojka. Trojky kozy? Ne, prostě jako trojka, ne trojky. Ježíši Kriste, znal jsem prošel do té prosté lávy. Jsem to vzpomínal lidé, jak píšete do chatu a já nás nereagujem, tak to neberte, takže na sérii mě to prostě nestíhám. Krištof je anti-cheat. Počkej, anti-cheat? To prostě nestíhám kontrolovat všetko naraz. Děkujem za pochopení. Počkej, kdo píše, on zpívá? Oni vědí, že zpívá nebo co? On zpívá? Ale prosím tě, asi paranoidní. Já jsem zpíval a on řekl, on zpívá, ten Backmine. On ti hackol Skype a zase tě počouvá. Zpívat neumíš, gramatiku nebo co, cože? Zpívat neomáš. Počkej, a teď zpívat je s měkkými nebo s tvrdým? Jo, to je, počkej, s jakým to je? V Minecraftu to vypadá... Zpívat s měkkými. Ne, to je s tvrdým. S měkkými, porty, já ti musím učit pravidla... Jo, to je s měkkým, proč tam píše zpívat, teď to má být s měkkým, ne? Protože to píše záměrně, tak. Já to nevím, protože v Minecraftu ten Y vypadá tak hubeně, tak to vypadá jako měkký i, že jo, tak nevím. Svůj horký porťák, nevíš gramatiku. Nevím gramatiku, hej. Prosím, 20, prosím. Ne! Xerovi to hodzilo zase nějakou kokotínu. Já mám štěstí jak. A já jdu na gold buzny. Leka. To nebylo na vás to buzny. Já jsem to 20, tam byla, já jsem byl preklikol. Ježiš, jsem taky strašný šulín. Nejsi. Porty hlad. Lebo klikám jak zprostý. Mě počkám ani 5 sekund a už jsem si preklikol 20. Prej. Prej co? Prej porty hlad. 19. Looting 1, to si robíš prdel. 19, looting 1. Co? Ty si děláš kozy to člověk. Já mu tady něco hodím, kde? Tady máš papání na žerce, jídlo. se mi tam ještě 19 strčila. Mám... hele, zkusí, hej, běž na gold, jo, běž na gold teďkon. Vykopej 12 goldů, ať každý máme dva krumpáče, jo, goldový. Naši nám jsou krumpáče goldové. Na kopání, tím se nejrychleji skope Nexus. No dobré, a někde je gold. Gold vlastně jakoby... víš, jak když ze schodu jakoby dolů z toho enchantu, tak když půjdeš rovně hnedkon, tak tam je taká, tam je potom taková skala a tam je taková cesta, jakoby schodama nahoru, tak tam půjdeš a tam je gold. Kolíšek, já jsem ztratěný. Teďkon se běhneš ty schody a půjdeš furt rovně. Teďkon se běhneš ty schody a půjdeš furt rovně do takové té děry. Furt rovně, hele, ty nevíš, co je furt rovně, Ixajre, koukej se, Ixajre, Ixajre. Ne, Ixajre, vrať se, Ixajre, vrať se, jdeš úplně blbě, jsi u Ironu. Říkám, se běhneš schody a jdeš úplně rovně. Počkej, tady někdo je, ne? Sakra, WTF. Je jakože schodů a rovně. A hnedkon rovně, ano. A tam jsou takový schody nahoru. A ty se bere, a teda, a po nich půjdeš. Ty se bereš. Tady, tudy, hej, tudy. To jsou schody nahoru. Tady, takhle půjdeš rovně, a tady jsou schody nahoru. A tady je gold. Je. Tady je glowstone. Já už jdu vykopat, ale s tebou. Ne, jdeš se mnou nikam. Ale takhle tak darmo, já nemám žádný kovový krompáč. Tak ať máš, no já mám, to nepotřebuješ kovový, to stačí ti kamenej. V Annihilation můžeš klidně dřevěným kopat diamant. To nemyslíš vážně. Ne. Pohřeteš proštošť. Ale to je dobrý. Ty mě vidíš? Vykopej si 6, jo, goldů. Jakože když zlomali skladě na ty jména vychodíte některý. Mamla z LP. To pak? Mamla se super, počkej na mě, já jsem si že takový podezřivý cinkání, jako by nám někdo ničil Nexus. Ne. No dobrý, já už mám 6, tak taky měj 6. Tak já mám... Lak. Já mám 5. No tak ještě jeden. A... Hej, to čo bylo? Co to je? Že tu ohňostroj vysadíš nestalo. Jo, tady spamuje nějaký premium hráč, nějaký Edwin. Fuj. Fuj na něho. Pozor. Yellow útočí. No. Pozor jde. Jak to jsi tady dřív než já? To jsem šíleně rychlý. Aha, tak jsi teda šíleně rychlej. Zajímavý teda. Šíleně rychlé. Strašně zajímavý Xire, ty jsi strašně šíleně rychlej, možná tak v posteli. Tak to som určitě. Ale odkiaľ to ty vieš? Pip. Nešpekuval. Was killed by my little porty. Vidíš to je boss. To je ten boss vlastně, který je tady na té aréně, nebo na té aréně, je na všech arénách. A je to my little porty, to je takový golem, který se někde spavne, myslím v zemi. A když ho zabijete, tak za to máte hodně expu a myslím, že máte i iron, to nevím, to jsem nějak neštudoval. A dostanete i portiaka. Ano, my little... Na víkend do postele. Your little penis. Měl bych přestat být vulgární. Mal by si. Prej v komentářích u TFK někdo prej, nenadavaj. No však to je pěkně povedané. Ale to je divný, Peťan Games nadává jak prostě hodně. To jsi vulgár. Mu nadává strašně moc Peťan a nikdo tam nepíše, protože vědí, že je asi nalitej, nebo spíše to jeho styl takovej. Každý přece ví, že já udávám styl. Každý přece ví, že tohle to je a pojďme. Lidze nevědí, co chci. Ano, chci peníze. Ne, nevědí, co chci. Chci peníze. Jednému vyčítám nadávání, druhému to zase prepač, já prostě nechápu nic. Tak, mám tady vypálených 18 ironů, který si dám do furnace. A rychle, pojď, jdeme si, já si jdu ještě enchantovat ty dva goldy, jo, teda goldy. Ty dva goldový krumpáče si jdu vyenchantovat a vrhneme se na modrý. Ty seš modrý. Ty seš mokrý. Sakra. Asi že blbě, promiň, Xire, nemať má, prosím, nebýmá. Já mám iba looting 1 z 19 levelů. Koho mám na 9, jo, mám, no, efficiency mi jsou úplně k hovnu. Mám za to kovnu, to prdeli. Efficiency 2. No efficiency, ježiš, to je úplně na prd, na Annihilationu. To je nádhera. A nebo počkej, když to vykupuje jedno, možná se to vykope víckrát, když máme efficiency. Já nevím. Jo, možná jo, já nevím. Tak a jdeme k modrým, dej si modrý na kompas, jdem tudy. Pointing to red nexus. Bacha, někdo hoří. Bacha, modrý! Kde? Tady. Šulín! Mi tady beží. Čuvák, kde zatímco hoří schválně. Dostaňte ho. Zabil jsem ho. Pojď, jdeme zpátky, ježiš zase lag, sorry. To vás tam nevadí, jakýhle malinký lagy mě taky nedělají. Pojď, jdeme. Superbe. Já jsem tak rád, že jsem měl výdrž a natočil jsem to znova, protože tady z toho mám dobrý pocit, tady z toho videa. A já. To je tak je lepší než to minulé. Teď spadneme. Já se bojím porťák. Já ne, já jsem statečný. Špiny zastřelí je. A žrtnoče. Ty jsi spadnul? Ne. To jsem spadl. Nad tady je redstone. Na hebno. Jej. A ty jsi řekl zprostý slovíčko. Dostaneš poznámku od školky. Těha. To je vulgarismas. Ale maminka, pop nevydal nový video. Určitě to strašně vyhlasně bez šance. Ježišmarja, ale počkej. Jsou úplně no, stecek, počkej. Nemáme nič. Počkej, porty kde jsi? Nikdy nepojezdu, kde jsme. To tam je další, já jsem se zlakol. A jo, Dave, jo Dave, to je Dave. Nepíš, že si priboduješ. Daveovi videa. To není Dave jako Dave, který se jmenuje na YouTube Dave. Toto čteče dala bočo do prdele, porty, zabijem tě, přísám bohu, Krista. Počkej, zůstaň tady, zůstaň tady. Já se bojím, oni nás vidí, určitě. Za ten strom. No tak je strašně tajný, že si, jak když se tak posraď malý ne. Já když jsem kdysi točil Annihilation, nebo točil, když jsem kdysi hrál Annihilation. No to dost mohli být zautočit. Jdem sem. Rabovaní. Shit. Počkej, sakra. Ne, to jsou, no jasný, teď nás prozradil. Mě zapkoužili. Dělejme to, dáme, dělejte, kamikaze, kamikaze. Až po někoho jsem zabím, ale rychle nahoru, ne, nějaký hajzl, zabij ho, ne, lak, ne, já měl lak, to není fér. Není fér, rychle zabij to. No, do psí prdele, vůbec nic jsme mu neubrali. To není možné. Ty jsi taky chcípl? Ano, jdem za nimi. Ježiši Maria, a vůbec nic nemáme. Počkej, já mám nějaký iron, já se aspoň něco vycraftím. Ty jsi žádný z iron neschoval, že ne? Ne. Takže... Tak já jsem ho mal tak akorát, že jsem si všechno vyrobil. OK, máme 2 chestplaty a máme jenom na 1 meč. Seru na vás, kluci. Tady máš chestplate. Červenočko! Kde seš? Máš silnější meč jako já, to se nedá takto. Na. To můžu sežrat? Klidně, to je jedno. To je docela naštalo, no, že tam stál ten hajzlo. Měl jsem radši kopat než do něj mlátit. Jako ten Nexus. A já jsem radši mal jel k němu. Tady by se mi to nelaklo, ježišmarja. Tam rozděkoval rýč, jeden odzadu šel na mě. Na nějaký červený má cestou naspět, potom zabil ještě. Teraz jako jsem šel. Někdo mi dal melouny, díky. Medvídek. Dave mi dal, ten Dave tady furt se tam chodí. Ten Davík je takový poslušný pejsek. Co je jedno z těch debilných měn. Za to dostaneš jeden meloun. Mimochodem Davea známe, to můj kamarád, pokud si myslíte, že se takhle chovám k fanouškům, tak ne, to je prostě pes, protože je to kamarád. Díky tati. Pokud si myslíte, že takhle se chovám k fanouškům, tak to není pravda, jenom k kamarádům. Ano, taky kamarádům se každý chová takhle, ale k nejlepším kamarádům se chovají ještě hůř. Přesně tak, ty hovado. A v tom spočívá kamarádstvo. To je sprostost, to někdo sugeroval také to hodnoty lidem na internetu. Ale mě to normálně nepřijde. Nepřipadla. Hele, já si myslím, že blbost je nejlepší kamarád, to je blbost. To si myslím, že je prostě kravina. Čo, kde? No nejlepší kamarád si myslím, že je blbost. To je prostě kamarádím s tím, kdo se se mnou baví zrovna v tu chvíli. Ani podle mě taková věc jako nejlepší kamarád neexistuje. No já myslím, že neexistuje ani věc jako kamarád, prostě to je člověk, který tě zná, třeba s lidma jsem nechodil do školy, jo, byli to kamarádi, teďko nechodím ze školy s nikým a nikdo se se mnou vůbec nebaví. Tak to nebyli kamarádi potom tím pádem. No právě proto. A to... Portěk, já se s tebou poznám už 2 roky, já jsem tvůj kamarád. Protože... Ano, to je, Ixajr, ne, no, kamarád. Kamarádi prostě jsou, ale nemyslím, že existují nejlepší kamarádi, to je podle mě klišé. Jako někdo má takový jako nejlepšího kamaráda, já jsem třeba na... První až druhý třídě jsem měl nejlepšího kamaráda, potom tam šel nějaký novej, který se jmenoval Albert Vocel. Pokud se na toto video koukáš, tak jsi pěkný zmrt. Albert? A vlastně jakoby ten... Tam nakoupí. Ne, a pokud se na to kouká Neomax, což je Petr Mach, tak ten vlastně s ním jsem jako to byl můj nejlepší kamarád. A nějak ve 3. třídě tam byl ten Albert a vlastně ten by toho kamaráda přebral. Něco jako teďkon mi Devi, nebo něco jako teďkon mi Kaktus přebral Deviho, proto jsem teďkon vůbec netočím. Vy si ho asi nepamatujete. Já jsem ho nevěděl, Kaktusem natáčet už 500 rokov. Počkej, cože? Devi s Kaktusem natáčejí ještě vůbec spolu. Oni vůbec netočejí, oni jenom spolu hrajou CSko. Ten Kaktus ho normálně úplně odvrátil a teď kvůli tomu Kaktusovi nechce Devi vůbec točit. Teď hraje jenom hry s ním. Odvrátil. Ale on se Devi se mnou kamarádi, jen to byl můj nejlepší prostě kamarád, teď už není. No a teď někdo určitě zabije, vole. Sakra, on tam má knockback. Aspoň můžu zdrhnout. A já si vůbec, já mám tady youtubera, vůbec si neberu kitty. Aspoň je to takový férovější, že vidíte, že si prostě neberu kitty ve videu. Kitty, neberu si kitty. Neberu si kitty do huby. Ale já hej. Každý přece ví, že já udávám styl. Každý přece ví, že tohle to je real. Že tohle to je eel. Papuče v nose. Nemám ani na věž, nemám ani. Už půl hodiny natáčíme asi. Hej, pojď, jak mi se to vůbec nechce stříhat toto video. Já to stříhat nebudu, já tam prostě dám zvuka čau. Hej, bych jsem to měl stříhat, já. Ne, já to se stříhám nějak, prostě já se s tím videem pohraju. Třeba teďko nechci kritizovat Gaming.cz, ale... Kuča má dobrý videa, ale třeba on to video jakoby že natočí. A jakoby rovnou ho dá v syrovém stavě už jakože na YouTube, že jako jediný co udělá, že to vyrenderuje, aby to nemělo to, aby to nemělo... Položky. Aby to nemělo tolik, že jo. Ale jako Kuča má kvalitní tvorbu, to jako mají dobrou, umí to dobře komentovat. Já jsem se třeba nedávno koukal na jeho video z Walking Dead a ta série mě od něj neskutečně baví. Třeba když točil s Czezmenem Hexy, jak mě to vůbec nebavilo, ale když točíš ten Walking Dead, to je úplně... Nevím, baví mě to. Je to úplně něco jiného, jako když točí třeba například s Czezmenem, ne že bych proti němu něco měl, ale je to fakt úplně jiný a přijde mi to strašně lepší. Ne, že bych proti němu něco mal, ale mali by se rozdělit. Ne, to si nemyslím zase, to si nemyslím, jak Xire. Takové hnusné věci neříkej, někoho to může urazit. Nikoho to neurazí. Xire je taky zlý, on je takový zlomyslný. Já jsem se bavil s určitýma lidma a jsem se s nima shodl na tom, takže... Určitýma lidma myslíš koho? Nebudem konkrétně vzpomínat nikoho. Jako by se na to zapomněli. Proti gamingu prostě nic nemáme, hotovo, tečka, konec. A úplně nejlepší je, že někdo sleduje gaming. Nejlepší je, že někdo sleduje Kuču a v komentářích se já jsem napsal v komentářích, ať točí víc videí sám. A někdo mi tam napsal, Porty, jsi můj nejoblíbenější youtuber, taky koukáš na Gaming.cz a to znamená, že kouká na Gaming.cz. A i na mě. A já jsem podle něho lepší, to je úplně super pocit. Ne, nebudu se tady hrát nějakého dementa, ale fakt se to stalo. Já se mám lák, ale zase je pravda. Chápu, on Kuča vůbec, no takhle řeknu, on Kuča vůbec se nestará o takové věci, jako jsou počítače a tohleto. A komp mu jede úplně suprově, vůbec se mu nic neseká. Jasně, že taky budeme už šťastí. Smrt to je. To je prostě pravidlo. Na čem je glowstone, když až vorbu má dobrou, no. Nemám, tak. Mě nebaví. Já dostal od někoho meč, od nějakýho nevím, nějaký, počkej. Anakonda.cz, díky Anakondo. Cože? To bylo, ježiš, já jsem se lekl, že to bylo naše, bože můj. Ježiš, já bych se posral. Jsi prostě tak hlasně. Ježiši. Jedno. Kdo to udělal? Indian 000, ty vole, dobře on. GG, musím napsat taky GG, ať mám svek. Máme gold? Mám glowstone, negři. Ne, jenom peněžky. Že máš peněžky nebo že míňáš peněžky? Mám. To jsi idiot. Jsi idiot. My se právě počorovali cikání. Každý přece ví, že udávám styl. A někdy mě napadlo taky s Kůčou natočit nějaké společné video, ale Kůča se jenom prostě, Kůča nechce s nikým točit, on chce točit jenom s Czezmenem, nevím proč nechce s nikým točit. Kůča sama pýtá 5krát denně, či má taře s někým jiným jako Czezmenem, nebo napiš. Ne, nebudem se tady bavit o Kůčovi, nebudem se tady bavit o Kůčovi vůbec ne. Vůbec ho neřeš. Vůbec ho neřeš. Jo, dobrý, vůbec ho neřeš. Někdo si to může vzít blbě, pochop to, já nechci, aby se to takhle řešilo. Ale to jsou každý má svůj názor, Xire má na něj sice takovýhle názor, ale prostě to zase neznamená, když má někdo negativní názor na něco, na co vy máte pozitivní názor, tak to zase neznamená, že na něj, že zase na toho, kdo má ten negativní názor, na něj budete mít negativní názor. Ale já nemám negativní názor, já len hovorím, že se prostě sle vypituje to isté a nič nerobí. Podle toho potom se nejedí. Ale zase je pravda, že třeba, já si myslím, že Vendali by se zasloužil víc než Gaming.cz a kdo si to myslí, jak to napište do komentářů. Protože já si myslím, že tohle, to je fakt prostě, že on si zaslouží víc, než má Gaming.cz, bez urážky, Gaming.cz má taky dobrou tvorbu, ale Vendali si zaslouží víc. Protože Vendali, on vydává video každý den, má to videa úplně suprový, po každý prostě dělá něco jiného, dělá si sám grafiku, všechno. On se s tím strašně dře, dělá si intro. Třeba Kučovi dělám grafiku já, tohleto, že jo, ale jako... Prostě myslím si, že on si zaslouží prostě Vendali prostě víc. Vendali je prostě nejlepší na československý YouTube scéně, který točí Minecraft. Úplně nejlepší, který točí Minecraft. To je můj názor. Hned po Minecraft boxu. Tak a běžně stále, tak já si těžím sám grafiku a adriem se s videami. A jsem na YouTube 2 roky. Dobrý! Jo. Dobře ty, nějaký moc Harcan. Harmasan. Harkán. Harkán, já nevím proč tady kopu úplně, já tady kopu něco, co mě absolutně k ničemu. Ztratil portně měsí. Olrejch, a nemám vůbec žádnou výzbroj, jenom meč, který mi dal fanoušik. Zdeněk Olrejch. Zbyněk nebo Zdeněk? Zdeněk. Zdeněk Polrejch. A zase jsme nejlepší, hele, já jsem mě teďkon zabil. Olrejch, ještě Olrejch. Tady ten mě minule zabil, zase mám lák boží. A věci. Na základnu. Utíkám pryč, mám pro tebe mečík, kde seš? Jo musíš, já si vyrábím teraz diamantový. Sakra, snad mě nehoní ze zadu teď, račkon. Já nevím ani kde jsi. U modrejch. Já jsem tě úplně jaj. Oh, shit. Tak já se vracím na základní teraz. Možná Ávko, já ho zabiju. Taky jasně, že Ávkoval. Taky špínavec. Ávku, já ho zabiju. Sakra. Aha. Co robíš? Jo, já ho zabil! To si děláš srandu! Já ho zabil! Rychle pryč, ať máme loun, jo, máme loun, rychle se najím, rychle pryč. Já ho zabil! Hele, moc díky, teďko děkuju tomu, jak mi dal ten meč. A hodně. Vypísal chat, že někdo zabil tě, je jasně, was killed, aha, ještě ne, tam je B17 sporty. Bye, ne B. To je jedno. Co to je? Porty kde se? Ticket B an operátor? What the f? Oh, shit, what the fuck? Proč jsem byl kiknutý, Ježíši? A já? To si děláš prdel. Já si to restartovalo. Ale to je 2. Restartovalo se to nebo ne? Nevím, netuším. Ne, naštěstí si to nerestartovalo, dobrý. Nice, jsem zase zpátky. LOL, mě to dalo na spawn, i s těma věcma, super. Na spawn? Mě to hodilo. Ale kdo mě kiknul? Paráda. Nevím, ale já jsem těž zpět úplně so všetkým. OK. Nice. Tak to je dobrý, teda, že mi to hodilo takhle zpátky a aspoň jsem nemusel chodit. Ale nechápu, co znamenalo to kick operátora, jestli to kicklo nějak všechny, nevím. Nevím. Jo, tady ten Anakonda.cz, tobě děkuju za ten meč, protože díky tomu jsem dostal tady ty superové věci, co teďko tady u sebe mám. To je ten, co mi počudoval to železo předtím. Nevadí. Vrátil nám to, nebo aspoň mě. Do tebe. Ne, Xire nic nemá, Xire je chudák. Já mám vlastní meč, diamantový. Já mám dobrý, nemusíš mi to dávat. Chill, sweet, já to nechci. Bacha, idiot. Jo, no za čo má Dave kick? Dave nemá kick, jít je tady. Však, ale to já jsem nepověděl, to někdo píše v chati. Ty vole. Každý přece ví, že já udávám. Už to zpívám asi po třetí, já to seru. Na nich. Na, tady máš kalhoty, ať ti tady nelítá kokůtek. Ne. On ti to dá Anakonda. No hele, dal ti i helmu. Danke chren. Ten je hodný. Počkej, ještě ti dělám nějaký mečík, ale nějaký horší než můj. No, tady máš smite. Ale to si tady ti mám diamantový. Jo, ty máš diamantový. A krumpáč máš nějaký? I stone. Tak počkej, já ti dám, tady máš... Mám iron. Tady máš jeden goldovej. Někdo mi hodil potion. No, tady ten Anakonda a Daveovi videa nám tady hází věci. Danke chren. Ano. Jdeme. Kudy? Kde seš? Kudy z nudy? Tudy, pojď na modrý, takže doprava, jako bych to neříkal. Ne, vlastně modrý už jsou v prdeli, na koho jdem teda? Zelené. Ne, to jsme my, vole. Takže mi na seba. Jdem na žlutý. Ne, na červený. Ne, jo. Na červený, ty jsou úplně šikmo od nás. Jdem. Ne, jdem pěšky. Máš melon? Ano, 15. Okay, všichni jdou za náma, nebo ty Dave'o video a na konde jde za náma. Follower. Jedem. Follower. Tak kudy, půjdeme tady přes most nějaký postavený, no jasně, že jo, tak zase to otočíme. Ty už to vzal tam tou zkratkou? Přes ten most? Vy jste kde? No my jsme za tebou, my jsme zabloudili. Jak? Jsem se bál už, shit. Já už vím, že spadneme prostě někdo. Ježíš, mě tak rychle dochází hlad. To protože meloun, že jo? A ještě sprintuješ. Počkej, cože? Zlý směr. Jo, počkej, pojď tudy. Pointing to red nexus, pointing to yellow nexus, pointing to green nexus. Tudy. Yellow. Double nex damage? Double nexus damage, super, teďkon to bude rychlejc. Ježiši, my nejsme žlutý, už jsem se lekl. Ale jdem do tohle rychle. Ano, ano, ano. Hele, tady jsou dia, veme si dia, nebo ne? Ty šulín. Diamant. Oh shit. Jo, už byly jenom tady ty. Červený. Už jsme byli jenom my. Červený. A tyhle ty, no, druhý. Hele, mám efficiency, dostávám víc? Nedostávám víc. No, já tady dám tady tomu 2 diamanty, protože si to zaslouží. To na Anakonda, to mi fakt pomohlo. A i Dave si to zaslouží, ale Dave mi kámoš, ten to pochopí, že jsem mu to nedal. Hele, hele, bacha, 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 zabijte ho, zabijte ho, zabijte ho, zabijte ho, zabijte ho. A nej. Mozmen. Dobře, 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 rychle se najste, rychle se najste. Chytná tady ten Anakonda, musí se najíst. Anakonda do vodice. Anakonda do udice, nebo co jsi to psal? Jdeme. Do vodice. Nared. Napsal jsem to do četu, nared, že? Nared. Ježíši, se tady spálej. Nared. Ježíši, já jsem se taky spálil, WTF. Red Nexus je kde? Tady. Jaj. Počko, tam jdeme, počkej. Jdem. Teď si to odcerou. Jdem! Ty vole, hej, koukni se do četu, kolik nás je těch zelených. Já vím. Wow, takže to máme vyhraný prostě, pokud jeden z nich není nějaký úplně vymakaný nebo cheater. Počkej, stoj. Shit. Oni tě viděli, porty. Ne, Dave, ježiši. Jo, udělal to dobře, on je sám, když budeme všichni, tak to vyhrajeme. Ale on je charger potom tím pádom. Tak. Už vím, proč jsme tam neměli chodit. Prečo? Proto. Nebo jsem profesionál. Shit. Ale obrali jsme jim. Oni nás všechny zabili, děláš si srandu. No a čo, obrali jsme jim. Wow. To jsou teda dobrý, jsou dobře vymakaný, takže ubrali jsme jim půlku. Teď když tam půjdeme, zase s dobrýma věcma, tak to bude dobrý. A já si jdu vzít minera. Já si jdu vzít kit. Teď prosím. Ne kid, jako kida, ale kit. Dělej, pojď. Dáme takový kamikaze. Ale já nemám nič. Nič hovoríš. Nemám nič, ani penížky. Tak jdeme. Tak počkej, já ti tady něco vykopu a ty to nebo ne, to je potom blbost taková. Je, jdeme za nimi na holo. No jdeme prostě na holo. S holými nohami jdeme za nimi. Jdeme na ostro. Proplíčíme se tam jako Spiderman. Já si potom vemu speedra, aby to bylo takový, že aby mě prostě jakoby nechytli, oni když tam čekají za rohama. Hele počkej, ne, nebo diamanty aspoň, ať máš chestplate. Že rohama za dolama. Ah shit. Jo, já dostávám 2x víc, když kopu tady tím minerem. S tím do toho teda vykopem, do prčic. Sakrála. Hodiny, jeden blok. Ne. Yeah. To taky chat, že můžeš aj tímto kopat diamanty. Aspoň na meči. Já mu to sebral, počkej, já mu to dám, no, tady máš 2 diamanty. Aspoň na meč nemám. Nemáš dřevo portiak? Tady je dřevo, tak si to vykopej tady. Seberu ze schodů. Schody. Ještě do crafting boxe. Tak. Do prdele zober tyč. WTF? Co mě... Ježíš, já jsem se... Dobrý. Mám diamantový meč, jo. Narvi se ho do predlačných chytných. Ne, to jsem věděl, že pověš, ne. Cože? Jsem věděl, že pověš, ne. Ale ano. Nepatří. To bude bolet. Ráno. Vyrobím si kamennou zbroj. Já diamantovou. Nebo som. Já si udělám diamantový chestplate a vrhnu se na ně. Se ty diamanty vůbec obnovují? Tak a už je mám. No obnovují se, jasně. Já nemám nic, já jsem taky nahodu. A já ani jedlo nemám, ježí. Sakra, kde jsem červený! Ježí, já nemám ani jedlo. Bacha. Já nemám ani jedlo, proto. Já si ještě tady to rychle vykraftím. Proto Krista, popí psa! Do prdele! A on mě zabil na jednu ránu, co to má za enchant? Strašný damage. Tak počkej, já si jdu vzít nějaký kit. On každého zabil sám. Kriste, ty sráč, teraz to. Oni nás ještě dělají. Aj z úrok mi. Počkej, jak ty mám Defendera unlocklýho, to je blbost. Jo, oni toho Defendera vlastně dali pryč, protože vlastně jako by tomu byl strašně OP, když jsem měl kamenný meč. Se nahněval ten červenoučko. Vyhráli jsme! Fakt? Kdo? Tate! Jo, Tate, toho znám, Tate 159, myslím, že ho znám, Tate, 159 SK, takže díky Tateovi jsme vyhráli, já si myslím, že je docela úspěšný. Yeah. MLG, díky na všetky jsme vyhráli. Haha, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář a 300 lajků bude další díl. A za 500 bude u mě další díl. Ne, to se dělá Xire srandu. Xire video můžete vidět tady, můžete se na ně podívat, pokud se nudíte a máte čas, tak se podívejte na to video znova, ale na to Xire, abyste to měli i z jeho pohledu. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, já se vám zase těším další videa, zatím čus!